jak se jmenovali, z Divišova. Ptal jsem se ho a vlastně řekl úplně na rovinu, že já mám za 10 minut 750 korun a no. Vím, že za 10 minut to mám hotový a kecali jsme tam 2 hodiny skoro, abych tomu něco měl. Je to dobrý biznis, no. Tak teď si jakoby řekl přesně právě opak během 2 minut, vole. Teda za 2 věty si řekl přesně právě opak. Já jsem to myslel trochu jinak, než jsem to řekl. To byla záležitost na 10 minut. No. A oni se tam prostě se mnou další hodinu a půl bavili, že s kama jedu, co vezu. Jo, teď se díval do návěsu, vole, toto. Říkám, tam vezu jíl a co je se ta... z toho vyrábí, říkám kaolín a co je, nebo co z toho je. Hovno. Tak říkám, z toho se vyrábí umyvadla, vany, sprchový kouty. Takže prostě vyzvídal. Keramika. Jo. Jo. To je tak kaufán, ale... Někdo není při play. Přede vás no. Auto, hele. Tak to auto furt jede pryč, vole. To jede dřív do zóny než my, vole. Já vám říkám, že to auto dojede do 8. zóny, vole, a pak vás přejede, vole. Já jdu na záchod. To auto tam prostě do... Jede furt. Jo, to tam doma je dojede, vole. To tam doma je dojede, vole, a poslední zóně vás přejede, vole. To je auto zabiják. Tak to kdo robil, dačo? Nevím, do Tristor. Na oranžovou. Hele, nechci vám kecat, ale právě tam dva týpci. Kde? Kam? Jo, k nám tady. Jsou tady týpci, jo, za barákem. Kde? A kde je druhej? Oranžová, žlutá. Třetí padá až na tu benzínku. Jo. Pro Buginu. Dobrý, on jako skoupu. Padám na střechu. To je dobré. Ale to máš pod sebou? Jo. Jo. Pode mnou a oranžová. Je nepikuje pod tebou. No on nic nemá, že jo? Oranžová nepikuje. Oni nic neměli. Jo, je nahoře, je? Je na hajzlu. Jdu ho vyběhnout. To má kuš. Jdu ho vyběhnout, jo? Toho nahoře. On je tady ty! Ty piča, jsem si, že to je motorka. Aha. Kde jste viděliny? Já jsem tady. Já jsem po druhé, no. Ale mě stíneš asi ještě. Já pohledám tam toho třetího. Já budu muset jít toho kalufu asi zrn. Dí, stíneš. Martinou se by zvednout. Tam ten sem nepůjde. Je přes celý open. Já myslím, že to je motorka. A týpek hlavně střelal kušou, já jsem myslel, že má jen kušu a týpek zrazu kulomet vytáhl. No. Čipy zahodit. A on mi dal hlavně, už jede. Vole. Už jede. To jsou jiní. Přijel jsem motorka, čtyřkolka, Bugina. To je fajn. Tady je zatím tím, pro tě nemáme dál. Ano. Vlevo jsou dvoj TV za brakom někde. Počkej. Knock. Nice. Ah! To kdo mi dal? Hlavu. Je tam nejde. Nedal mi hlavu, dal mi tělo, ale čím? Karkou. Já to se ty pičo naštěstí. Shinok. Nice.
Nice. Dobře mi. Píče, zase já, vole. Ještě pana střílel z nějaký prdele někdo. Jo jo, 140 někde z toho kopce. Já vestu, já nemám vestu už. Tady vyhazuju pětky, 120, je tady MK. Na střeše je někdo! Na střeše! Tak jsem to povedal. Já jsem zabil u toho auta, poslední je na střeše. U mě. Nice. Zdrej. U toho auta byl jeden, jo? Tady někdo je u nás? Doráží pičus. Tady je zvedač přímo, zase tak zvednem. Kde je ten poslední? Kde je? Vidím ho. Mamo. Dobrý, dobrý, dobrý. Ty jsi jenom neviděl přes ten rozbrak. Cajk. Musíme zvedat rychle. Máme čas. Nechám vám loot. Já naberu čipy a jdu vás zvednout rychle. Už jsou tady čamrdy. Turbo loot, jo, hoši? Jasně, já si jdu pro své věci. Nic víc nepotřebuji, kromě pravého gíru. Tak budete mít vestu rozbitej gír, budete mít. Tady. Kraje se dobře, šmejt. Smoukuje se. Asi půjde. Na benzínce nevím. Mám assist? Jo, je mrtvej. Okay. Nenechám tady pobíhat týpečky. Dobře ty. Borci, toto vidím pořád free tu zelenou. Ta benzínka? No. Tak jeden benzínku. Však oni odsadě odjížděli dva týmy. Tady běží, tady je týpek za šutrem zelená. Úplně v prdeli, ale je tam. Běží k tobě přímo. Má hity. No. Na to tam je dělat. To auto mu rozbité. Nasadat. Asist. Sám, tak jdem, všichni benzína. Zaplot, jo? Sám, jo? Vedám. Musí bejt sám. Mrtvej. Máme střed. Já vím, že máme střed. Malý střed. Kolik lidí? Vrchu, jo? Tam stříleli. Pět lidí. Jo. Tam nevidím nikoho. Jo, on tam leží u toho, na žlutý. Tady je za kamenem, jsou tam dva. Jsou tam dva zelená a dva na žlutý, neboj. Na žlutý je mrtvej, na žlutý je mrtvej. Už nerozletíš, to už nes... Třebu zvednout, turbo. Nemusíš smokovat, jenom zvedat. Bacha je dobrý, jo? S těma karkama jsou dementi. Mega dobrý. Takzvaně. Místo to je kulomet. Hou. Z druhá strana ještě. Jo, už naběhl jeden. Kde? Vlevo.
na žlutý. Dostal. Granáty, bacha. On už je tady někdo nějaký. Kde je? Nevím, tady někde, má dva hity, šel k vám, ale. Nevidím nikde, ani při plotě. Šel dolů, nevím kde. Já ho nevidím. Po mně. Skáď je střela s tou karkou, já ho nevidím nikde. On je tady někde u plotu, tady. Je červenou. Chcebu zvednout, kluci, turbo. A oni běží za zónou, ti dva. Já to si prdel, proč ty vole? Oni běží za zónou, ty dva cípci. Pěkně, Martin. Dobře, ty. Nice. Hodně dobře. Hodně dobře, dobře, kluci. Je to si stupič. Dobře. Vůbec neměli přeběhnout ty kluci. Tak ale já jsem celý čas nikoho neviděl, že kde jsou. No za... Já taky neviděl, ty jsi dva zprava. Jste nevidět, když šli vole z toho vršku. Neviděl jsem ani jedného týpka, jak běžali dole, prostě. Já taky ne, a byl jsem vpravo, měl jsem na ně angle, nevím kam šli. Okej. Okay. Jsem viděl toho giličko, toho zleva, co mě nokopak. Tak jo. GG. Dobrý granát prostě.